Kdo by se díval na Zpátek je původně část hudby k seriálu Náměstíčko, kterou složil táta. Ale ten nápěv byl tak krásný, že z toho vznikla píseň. Pro paní Hegerovou. Zas jede jaro v plné slávě, náš zelený a zlatý král. I svaté pany z katedrál už nepláčou tak u stravy a zhlížejí se do Vltavě, jak v střepech ledných zrcátek. Snad byla zima, kdo by se díval na Zpátek a k nohám sochy otce vlasti si přisedají holuby a blázen v plášti na ruby snad pod tím pláštěm kosti chrastí. Snad ten chlap spadl do propasti, jakou je láska nebo vztek. Teď však má v očích příliš slunce, než by se díval na Zpátek. Plášť na ruby a všude peří, kdo se takhle převléká. To ty se vrací zdaleka a zdráháš se jí vlastní dveří. A ptáš se, co když neuvěřím, že shledal na svou úzkost lék. Tak dobře, čekej, třeba řeknu, kdo by se díval